že myslníci se cení víc než zlato a záležení uběhlo již 160 let. I přes všechny problémy jdeme stále vpřed, tak prastará, tajemná tradice si drží, stále je v ní spousta světla, i když venkou mlží. I když si se doteď stavil k umění spíš nehnutě, láska a světla dostane tě v jedné minutě. My nejsme jenom umělci, mající svůj svět, svými díly máme světu vždy co povědět. Pivo, tanec, radovánky, taky dobrý pivo, zaručím se, že to dneska bude prostě živo. A tak si tady užívejte tuhle skvělou noc. Stáří milí návštěvníci, ahoj, díky moc! Čas se nedá zastavit po roce, chci něco říct, myslím, že toho mám hodně, no a bude ještě víc. Všechno narvat do jedné chvíle, víš? 160 slavíme a máme smělý cíle. Tahle škola toho má docela moc za sebou. Že je stará nevadí, tady mozky neměknou. 2015 a furt má co nabídnout. 160 na krku, ale pořád jede jdou. Pořád umí překvapit, pořád to ví. Taky potvrdí každej, kdo sem chodí. Skoro hejbe životem milionů lidí. Každý to chápe a každý to taky doufám vidí. Sestem není sranda, je to námaha. Se tím, jak se zapisuje do mý DNA. Zůstane tak díky lidem, který proto dřou. Který věří v český ruce, talent ne náhodou. Podílím se na tom já, ty, taky ona. Když to řeknu, tak to tady dávám znova. Český kdo jede Evropu a to znova. Českýsko už Evropu prostě nebaví. Českýsko už Evropu prostě nebaví. Oni chtějí něco, co je aspoň trochu kvalitní. Takže zvedám ruku za školu, za sklo, za lidi, bez kterých bychom tu dneska asi nebyli. Není pravda vážení, že je sklo pohřbený, noc skla a světla, je toho důkazem, že máme na to poslavit znova naši zem. Jdem ukázat, že to, co vidíš, není jenom sen. Tak to je asi všechno, tak vám hodně děkujem. My tady dneska děkujem. Děkuju vám moc, že jo, jste skvělý publikum, všichni. Čerovský lidi jsou